Vínko došlo. Máš to polku. Hej pivo, zapij to pívem, dělej. Sedni si a zapij to pívem. Co tam má za sifla, ty Hej, vole? sedni si, já tě učím. Já si vypadl oko. Zapij to pívem, jak tě bude palit žáha. Já tě utřu. A fuj, ježiš, tady nebylo. Už, kurva. Tedy, dole se furt lemí čurák. Dragstře. Ne, už mu to tam dole, když ho zabiješ. Ty nebyla. Ale mě se neudus, jo. Já to mám ve oku. To je víno. Tam máš To je v čočku. pohodě, to je víno. To je jenom víno. Au. Chceš ještě pivo? Ne, au. Spíš pěnu, vole. To mi připomnělo, vole, víš co, světilka. Já nejsem rád. Ne. Nefoť mě. Já tě nehodím. Ne. Ne. Ty vole, to je... Držka, to je zakelenou. dokumentace. No. Jo, počkej, to celý narváč. Já to vidět nechci. Smaž to. Ne. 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 Tak to tam jsem teče čím. Tak tohle půjde na Facebooku, ale. Označíme Dragstra Peťáka a bude. Kurva. Já nemůžu otevřít oči, já byl plný piva, mocha. Hej, tak si sedni a vole. Tak si se Ne, Vícej nechci, celý nechci. potraček. Nechci. Polejcej pívem, vínem, vole. Nechci zatím.